Zdravím vás. Začíná pořád Za hranicí a mým hostem je tentokrát Silvestr Tkáč, můj bývalý kolega z Iránu a spoluzakladatel v současnosti jediné firmy na 3D tisk v Gambii. Ahoj Silvo, čau. Ahoj Láďo, zdravím diváky. Prosím tě, řekni mi to, jaký to je oženit se v Gambii? No, je to určitě skvělá zkušenost, kterou doufám, že nebudu opakovat, ale jako v tom pozitivním slova smyslu, protože jsem si dobře vybral, takže doufám, že už nebude jako třeba takovou zkušenost opakovat, jo, samozřejmě. A jakože kdybych měl o tom povídat, tak tady strávíme tak 2 hodinky toho rozhovoru, takže já to vezmu ve zkratce, jo. V České republice, no takhle tak, já jsem v Gambii žil už asi 3 roky, potom, co jsem se tady našel slečnu, a jeli jsme spolu na výlet do České republiky a v České republice, a teďka budu konkrétní, byl to 4. leden, ale jestli to poslouchá, jestli se to netrefil, tak je to v češtině, takže to je v pohodě. Byl to 4. leden, když jsem jim požádal o ruku, jo, a ona teda jako překvapivě přijala, že jakože si ji jako vezmu, a řekla, hned to zavoláme mému tátovi, a táta, teda, tak jsme to zavolali, a táta říkal, to je super, že moji dceru má někdo rád, a tak hned prostě, jak si jedete do Gambie, zpátky bude svatba. A říkám, no ty, my se to plánovali tak jako na říjen, no, tak jako, no, ale tak táta poručil, tak jsme přijeli do Gambie, a ono je vlastně tady taková tradice, jo, s jakým způsobem se oficiálně žádá o ruku. To znamená, já jsem měl odbyto jakože tu jednodušší část požádat tu ženu, ale teďka jsem to musel vyřídit u té rodiny. A to většinou bývá tak, že vlastně ten budoucí ženík vlastně nežádá o tu ruku nevěstě sám, většinou pošle svého staršího bráchu, bratrance nebo otce, ať jde požádat vlastně toho jakoby šéfa rodiny té nevěsty, v mém případě to byl strýc, který v podstatě řeší tyhle ty záležitosti a jde oficiálně požádat o ruku. To znamená, já tady nemám bráchu, nemám tady žádnou rodinu, to znamená, já jsem požádal kamaráda, bývalého kolegu, se kterým jsme tady pracovali předtím. A, no a tak kolega vzal pytel o řeku, protože to je takový zvyk, tady jsou takové speciální kola oříšky, které se v podstatě nosí při různých událostech, které se jako nesou jako dary. Ten kola oříšek má takové... Jsou takové společenské oříšky. Společenské oříšky mají takové 2 části, takže oni jako značí sjednocení dvou lidí, že? No a tak šel v podstatě za těmi strajdy všemi, protože jeden strajda poslal ještě na dalším strajdu a za dalším strajdu a za dalším strajdou. No a po pár dnech v podstatě rodinná rada rozhodla, že teda jako si ji můžu vzít a že svatba bude 30. ledna. To znamená 4. ledna žádost o ruku, 30. ledna svatba. Byli jsme takovou malou gambijskou svatbu, asi jenom 300 lidí, protože přišli jenom z 900 strany. Jo? Takže to byla taková malá akce u ní doma. 300 lidí jenom z 900 strany, jasně, dobrý. No, a populace Gambie jsou 2 miliony, ne? Populace Gambie jsou 2 miliony a ono je to vlastně jedna velká rodina tady v Gambii. Takže jako kromě toho, že žena je jako docela známá tady v Gambii přes svoje aktivity hlavně na sociálních médiích a tak dále. A kromě toho, že jo, ještě jako když na ulici potkáte 2 náhodné gambijce, vyberete náhodný výběrem, tak je velká pravděpodobnost, že spolu najdou nějaké rodinné vazby. A vlastně přes ty rodinné vazby se vždycky jako řeší veškeré konflikty. Jo? To znamená, když třeba jeden gambiec dostane třeba pokutu od jiného gambijského policajta, tak oni většinou jako zjistí třeba po půl hodině hádání, že mají společného strejdu a tak to urovnají, že prostě jsou rodina, že je to v pohodě. Jo? Takže ono je to vlastně jedna velká rodina tady. Ne, ale mě napadají miliony otázek jako jo, momentálně, ale musím se vrátit k té svatbě, ale když mluvíš o té pokutě, já když jsem tehdy v Gambii byl a navštívil jsem tě, tak si dostal pokutu za parkování a vyřešil jsi to s tou policistkou, že jsi slíbil, že budeš hodný, protože jste stejně jak příbuzní určitě, když se půjde dozadu a dozadu, no prostě něco si na ní vymyslela, ona ti to vrátila a řekla, ať jsi hodný kluk a hodný řidič a jel si, jo, ale... Ty se to aříš, jako kdyby si to nepamatoval, ale bylo to na tržišti v městě Serekunda. Hele, Láďo, já budu úplně upřímný, já si to nepamatuju, protože takových zážitků tady týdně zažiju několik, jo, takže určitě věřím, že to tak bylo, protože je to jako možné, ale takových zážitků prostě, když se věci řeší domluvou,
jsem tady, prostě to je běžná součást místního folkloru, člověk jede z práce domů a má po cestě tři checkpointy a na 10 kilometrech, jo, a samozřejmě vždycky se něco najde, jo, takže člověk se musí naučit s těma policajta komunikovat. Zase na druhou stranu je to takové hezké, když zastaví tě policajt a prostě jak se máš a jak se má rodina a to se vůbec neznáte, jo, a takže ono to je prostě taková jako součást komunikace, no, součást kultury, takováhle komunikace jeden s druhým. Což se mi na jednu stranu na Gambii strašně líbí, na druhou stranu, když těch checkpointů je 10 a člověk to musí jezdit každý den, tak to docela zdržuje, to, co si budem říkat. No, zpátky k té svatbě. Jo, tak nejen, že jsi vzal teda dceru nějakého velkého zvířete prostě v gambijské společnosti, nebo aspoň si říkal, že je hodně známá, že jo, nebo instagramová modelka vlastně přes sociální sítě, veškeré takovéhle vlastně nadační aktivity, co sleduju. Ale co je důležité, měl jsi na té svatbě nějakou lví kůži na sobě nebo nějaký rituál, který je úplně jako totálně mimo představu české svatby? Já jsem neříkal, že je dcera velkého zvířete. To jsem řekl já. To jsi řekl ty. Není to tak. Úplně. Neteř velkého zvířete. Jo. Ale to je docela irrelevantní, protože zase Gambie je jedna velká rodina a každá druhá gambijská slečna by našla nějakého strejdu, který se třeba vypracoval někam daleko zase. Jo. Takže v tomhletom kontextu. Je pravda, že když jsi mě vzal do kavárny tehdy v Gambii, tak zatímco ty jsi šel kupovat kafe, tak já jsem se sednul vedle jednoho pána a zjistil jsem, že je to ministr financí. Takže je fakt, že je to hodně malinká zemička. Jako. Přesně tak, jo. Takže, ale ptáš se na lví kůže a tak dále. No hele, lví kůže jsme neměli. Asi týden před svatbou jsme se nechali ušít takový bílý oděv, v podstatě oba dva ze stejné látky, ani vypadáme stejně. No a hele, ta svatba jako taková měla dvě části, jo. Měla začít v 5 hodin odpoledne, jo. A vlastně já jsem tenkrát čekal u kamaráda, který mě měl přijet vyzvednout a společně jsme měli jít v podstatě na ten takový rituál, jo. 4 hodinky, 5 hodin, 5:30, někde říkal, tyjo, oni si to rozmysleli, ne, nebo něco. A tak jakože nerozmysleli, Gambie je teda časové pásmo GMT, Greenwich Mean Time, ale v Gambii se tomu říká Gambia Maybe Time, jo, takže vlastně to tady tak prostě je. A tak jako se vyzvedli, já nevím, už se skoro zpívalo, co si pamatuju, tak potom jsme jeli těma uličkama v podstatě dodávku, ještě se posbírali pár lidí, pár svatebních hostů, jo, mimo jiné. A první část v podstatě byla taková, že se za nás jakoby rodina, teďka mluví o mužských představitelech rodiny, to znamená všichni strýčkové, táta, bratranci, bráchové a tak dále, pomodlili, jo. Znamená, ona je z muslimské rodiny, to znamená, sňatek byl v podstatě dle muslimských tradic a to byla jakoby první část. A potom ta druhá část byla to, že jsme se teda jako pánové vzali zase auta a jeli jsme v podstatě do toho domu té nevěsty v takové koloně, samozřejmě troubení a všechno, a tam jsem si v podstatě jakoby oficiálně převzal nevěstu, jo. Ale musím říct, že ačkoliv jsme neměli lví kůže a tak dále, tak mě překvapily jako takové dvě věci na vlastní svatbě, jo. A říkám to s nadhledem, jo, no to může vyznít trošku jako zvláště, ale první věc je, že si nás nikdo na té svatbě nevšímal, jakoby jsme tam jako ženích a nevěsta vůbec nebyli, že to vlastně bylo o tom, že se jakoby rodina sešla, jo, takže super, jo. A druhá věc je, že jsme si na vlastní svatbě ani neměli kde sednout, všecko prostě, tam se vlnili prostě davy lidí a všechno, tak bychom jako vždycky hledali někde nějaké místečko, kde se můžeme uchylit do rohu. No a další věc, vlastně ta svatba, úplně všechno skončilo asi v 10 večer, jo. To znamená, v 10 večer všichni odešli a my už jsme měli klid v podstatě. Tak to asi probíhalo. Nějak brzo, jo. Ale prosím tě, měli jste krásný černý naleštěný auta s bílýma stužkama a umělýma kytkama? Láďo, pamatuji si tu dodávku, ve které jsme jezdili po Gambii společně? Ježiš. Jo, ano, no, neustále mířila na vrakáč. Tak ještě horší, protože... Ale ne, aspoň jsme to auto vyleštili, jo. To, že jsme se báli, jestli vůbec ten příští kilometr dojede, to je druhá věc, ale aspoň jsme to vyleštili, jo. Takže, jako na nic nehrání, jo.
Dobrý, s tou dodávkou jsi mě dostal. Ale asi je na místě zmínit, že 90% populace Gambie jsou suničtí muslimové. Mm. Že je to vlastně muslimská země, kde se mluví anglicky. Mm-hmm. Takže jako velká paráda pro všechny cestovatele. Ty když jsi vybíral, nebo když tebe si vlastně vybírala tvoje současná paní, tak já vím, že tam byl docela přetlak. O tebe byl velký zájem. Je to tak, ne, že v té Gambii, když jsi běloch z Evropy, tak na tebe holky letějí? No, jako jo, co si budem říkat. No těch jakoby, důvodů může být několik. Jo. Jedna věc je to, že já si myslím teda osobně, že nějaká jakoby, přitažlivost toho exotičná je vždycky v každé zemi. Jo. To znamená, asi jedno, jestli jedeš do Afriky nebo i na Slovensko, tak jako tu roli, že jako člověk je, prostě vypadá trošku jinak, chová se trošku jinak, je z nějaké jiné jakoby kulturní background. Sféry. Přesně no. Tak. Tak hraje svoji roli. Druhá věc je ta, je to řekněme, záležitost taková pragmatičtější, že samozřejmě spousta a teďka se nechci nikoho dotknout, ale spousta jakoby gambijských lidí vidí možnost, jakým způsobem si pomoci od tíživé situace tím, že si v podstatě, jak se lidově říká, nabrnkne nějakého cizince. Jo? A takových párů je jako dost, jo, docela tady. Jo? To znamená, jsou tady páry a ve velké míře i věkově nevyvážené. Většinou je to v podstatě jakoby starší člověk, například z Evropy nebo ze Spojených států, s mladším partnerem nebo partnerkou v podstatě z Gambie. A tam jako do značné míry hraje jakoby tu roli nějaké ekonomické uspořádání. Jo? A teďka jakoby jsou samozřejmě páry, kterým to tak vyhovuje, kterým jsou si toho jakoby vědomi, takže nechci v žádném případě soudit, že je to nějakým způsobem nefér, že to není ta pravá láska. Prostě každý to má nastavené. Hlavně, jinak, když je. Jsou oba v pohodě. Jako. Přesně tak. Hlavně, no. Když oba jsou v pohodě s tím. Přesně tak, no. Takže asi tak, no. Co žárlivost před svatbou, po svatbě? No, já mám asi štěstí, že jakoby jsme se našli, takže jakoby ty činy, které ten druhý člověk dělá, nespůsobují žádnou nezdravou žádlivost u toho druhého člověka. Jo? To znamená, jakoby, já si myslím, že nějaká zdravá žádlivost je na místě, ale jako věřím, a to říkám po dvou letech vztahu, kdy jsme spolu vlastně žijem tady v Gambii, tak, že vlastně ta žádlivost je pořád v těch zdravých úrovních. A když to vezmeme na gambijskou společnost, tak jak moc hraje jakoby žárlivost roli v těch konfliktech a vůbec krizích? No, jsou žárliví? Já si myslím, že určitě jakoby větší roli než v našem vztahu a nemyslím si, že úplně bezdůvodně, jo? Protože jakoby nevěra v těch vztazích není úplně neběžnou záležitostí tady v Gambii. Takže některé páry samozřejmě mají důvod být žádlivý a nicméně jako mně osobně to přijde, že je to trošku jakoby více, to ovlivňuje ten vztah, když třeba když porovnám vztahy s Češkama například, jo. Ta žádlivost a hájet tady hraje určitě větší roli, i když ne úplně asi v mojem vztahu teďka, jo, ale určitě jakoby tady je. Jasně. No a z tvojí strany po svatbě, co se třeba změnilo a překvapilo tě? Protože já jsem až v době, když jsem začal být ve vztahu, pochopil, že existuje třeba špatný způsob, jak dát mlíko do ledničky. To jsem předtím nevěděl. Tak jestli je něco, co tebe překvapilo, když se takhle oženíš v Africe? No, co mě překvapilo? Já mám asi to štěstí, že si myslím, že jsem do toho svatby, i když to potom bylo rychle, šel s tím, že jsem toho člověka jakoby znal dost, jo. To znamená, že tolik jakoby překvapení tam jako nebylo, jo. Na druhou stranu, zatím asi mlíko do ledničky dávám správně, jo, takže tam zatím úplně jako nejsme.
Ale to, co mě překvapilo, nebo to, co nemůžu říct překvapilo, protože jsem věděl, že prostě je to součást jakoby místní kultury. No, takže nemůžu zase říkat, že to jsem nečekal. Takže je to, jaký má v podstatě moje žena úzké vztahy s rodinou a jakým způsobem v podstatě jsou to i třeba jako ekonomicky provázané ty vztahy. Jo. Funguje, tady Gambie prostě nemá žádný třeba jako sociální systém. Jo. Takže v podstatě máš práci, nemáš peníze a není nic mezi tím. Kromě toho samozřejmě Gambie je závislá na remitencích Gambíců žijících v zahraničí, pokud se nepletu a teďka se omlouvám, pokud to číslo je špatně, ale 20% gambijského HDP v roce 2020 tvořily právě remitence Gambíců žijící například ve Velké Británii, Spojených státech a tak dále. A tohleto plus turismus, plus nějaké části zemědělství a nějaké drobné další odvětví v podstatě živí celou zemi. Jo. A je to tak, že třeba jako hodně těch rodin má někoho v zahraničí a on posílá peníze a živí v podstatě celou rodinu tady. Jo. A na druhou stranu, i když to aplikuje se zpátky na vnitřně gambijsky, tady, když prostě člověk pracuje, tak třeba moje žena má několik mladších sourozenců a přispívají v podstatě na vzdělání. Jo. Takže tohle to je jako třeba mnohem užší tady ty vazby, co se týče jako řekněme ženy a rodiny. Jo. To mě jako nepřekvapilo mě to, jak říkám, ale je to něco, co v podstatě člověk musí zvyknout trošku. Jo. A teďka nejenom ekonomicky, ale i prostě to, jak často se ti lidi prostě navštěvujou, jak často a jaké věci se svěřují a tak dále. Je to něco, vlastně v Česku se jakoby docela uzavřeme a byl to způsob, na který jsem zvyklý a způsob, na který jsem vyrůstal, ale je to způsob, který tady prostě člověk nemůže očekávat v Gambii. Dobrá, tak já se tě zeptám takhle. Kolikrát denně chodí maminka na návštěvu? Hele, minimálně jednou denně, spíš my jezdíme za maminkou, jo. A se na druhou stranu, maminka vždycky udělá výbornou večeři, jo, tak já si nestěžuju rozhodně, jo. ale chci jenom ilustrovat, že je to mnohem jakoby více, než třeba bylo v Česku, si myslím. Jasně, jasně, ta rodina je tam prostě důležitá. Ono to souvisí asi s tím, že je to muslimská země, kde ten důraz na tu rodinu je vždycky jako větší, nebo aspoň mně to tak přijde. Ale dobrá, tak já jsem právě si říkal, že tě odzbrojím tou otázkou, jak často mamka, ty jsi mě dostala teda opravdu denně. No ale dobrá. Ty jsi zmínil výbornou večeři a já prostě gastro okénko jako v rámci Gambie musím do toho střelit. Mě tam hrozně chutnala ta Dodoma, ta arašídová omáčka. Kdyby si měl dát takové gastro okénko gambijské, co by si zmínil? Domoda. Říkáš právě to arašídová omáčka z rýží. Domoda. To je v pohodě. Z rýží. S masem buď kuře, nebo prostě nějaké jiné maso. Další výborné gambijské jídlo je benečín, což je zase rýže. Nicméně do té rýže je v podstatě přimícháno několik dalších ingrediencí, takže je ta rýže taková tmavší. Plus ryba, plus nějaká zelenina. A ta zelenina například může být mrkev, lilek, zelí, a to mám strašně rád. Jo. Další věc, to je takové jako běžné třeba na večer, je afra. To je v podstatě maso dělané v alubalu na ohni. Strašně výborná věc, jo. Hlavně, když to udělá pěkně měkké někdo. Jo. Další věc, co já mám třeba rád, to je taková zvláštní mix, a to je ebe. Ebe, což je v podstatě takový, jakoby, jak bych to nazval, omáčka lomeno gulášeť z mořských různých potvor. Takže tam v tom plave kráp, jo, a krevety a tak dále. No ale musím říct takový disclaimer svůj, jo, za sebe. A to je to, že gambijské jídlo je výborné, akorát ta, jakože ta škála těch různých jídel je strašně malá. To znamená, když tady člověk žije třeba rok, tak ono stačne opakovat po nějaké době. Ano, jsou tady restaurace, člověk může dát pizzu, burgera a já nevím, co ještě. Jo. Ale když prostě tady člověk žije a teďka žije s nějakou rodinou a žije prostě po většinu toho času prostě jí gambijské pokrmy, tak mně se to teda docela jakože už přijedlo. Jo.
Ale je to výborné, tím nechci jako nikoho odradit na to zkoušet a tady jako nejezdit nebo něco, jo. Ale prostě je to trošku furt dokola. No já si z té Gambie právě pamatuju jenom tu domodu, mě hrozně chutnala, ale fakt jako everyday arašidová omáčka. A co si z Gambie pamatuju, tak hlavně ty oříšky. Ten prodej prostě těch oříšků, těch pytlíčků, co ti strkají do auta, výborné kešu a tak dál. To musím na Gambie jako vyšvihnout, že to bylo super. Mm-hmm. Tvoje paní vaří? Moje paní vaří, protože vaření miluje a pečení, takže vaří. Ještě se možná trošku jenom k těm oříškům vrátím. Právě kešu oříšky, co jsi zmiňoval, tak je jakoby klíčový exportní artikl Gambie. To znamená, je to významná plodina tady. A pak další samozřejmě plodina je pozemnice olejná. To znamená, člověk, když jede do vnitrozemí ve správnou sezónu, tak prostě vidí lidi to sklízet a dávat do pytlu a tak dále. No ale nebudu zamlouvat. Nebudu zamlouvat. Vidím, že tě zajímá moje žena, takže povídej. Ne, víš, jako ano, jo, zajímá mě tvoje žena právě proto, že nemám moc možnosti udělat rozhovor vlastně s Čechem, který by si vzal Černošku a žili společně v Africe. Většinou je to tak, že ty Češky si vezmou Afričany a žijí v Africe. Ale obráceně není úplně tak snadné najít někoho, kdo by se o to rád podělil, takže já se právě musím ptát, protože mě nesmírně jako zajímá to srovnání, prostě jaké to je žít s Černoškou v Africe, protože podle mě to musí být hrozně jako různorodé, jiné, pestré a prostě zvláštní, ale ty tak popisuješ, že je to vlastně chill a normálně. Ale vlastně to je kvůli tomu, že jsi možná našel Černošku, která má tak trošku evropské myšlení, ne? Je to možné. Je to možná tak do jisté míry je to tím, že určitě moje žena je vzdělaná. Moje žena je člověk, co ještě předtím, než se se mnou seznámila, tak cestovala hodně po Africe i mimo Afriku na různé konference a tak dále. To znamená, řekněme, je oba dva jsme exponovaní různým kulturám, proto můžeme hledat jakoby ty kompromisy v těch otázkách, které mohou být těmi třecími plochami. Jo. Na druhou stranu, jo, taky musím říct, že já jsem teďka po delší době jako byl v Česku na Vánoce a prostě pár týdnů jsem tam zůstával, respektive 2 měsíce, to už je docela dlouhá doba na mě. A jel jsi sám, jo? Jel jsem sám. Jestli se chci zeptat proč, tak to dopovím. A musím říct, že jsem si přišel docela nečesky, že spousta jakoby, těch věcí v Česku mě se naopak překvapila. To znamená, možná jsem si zase zvykl, proto je to takový chill jakoby, pro mě. Já si říkám, že to určitě jde tak, že se stejně tak stane jako Gambíjec, protože nejlíp ti bude, když to všechno přijmeš a nějak to zpracuješ. A teď mi řekni proč. Proč co? No, proč jsi jel sám? No, ty důvody jsou dva. Jeden důvod je ten, že v podstatě my jsme založili naši firmu v roce 2019 a jsme takový jako malý technologický startup, který vyžaduje hodně pozornosti. Jo? To znamená opravdu, je to každodenní práce nás obou v podstatě v kanceláři plus našeho týmu. Máme teďka, je nás celkem 10 v týmu v podstatě, to znamená, je to něco, co vyžaduje hodně pozornosti. Znamená, my si teďka ani nemůžeme dovolit oba dva na jednu odjet. Na druhou stranu ten další důvod byl ten, že v podstatě Evropská unie vydala sankce na víza pro Gambíce. Nejsou to sankce, které by získání víza úplně jako znemožďovaly. Jo? Jsou to spíš jakoby omezení a ta omezení jsou hlavně z důvodu toho, že Gambie, která je velkým zdrojem migrantů, kteří přicházejí do Evropy, tak v podstatě nespolupracuje při navrácení těch lidí zpátky do Gambie. Jo, to znamená, Evropská unie, pro ně je to strašně jakoby těžké. Lidi, kteří se prokázalo, že jsou v podstatě na území Evropy nelegálně, tak je jakoby nějakými legálními cestami vracet do Gambie. To znamená, proto, aby se vytvořila nějaká páka, tak oni uvalili v listopadu, zrovna předtím, když jsme jako chtěli jet, jsme uvažovali o tom, že pojedeme spolu, ale to nám to docela zkomplikovalo, tak jsme si říkali, hele, počkáme, až se to uklidní a pak někdy pojedeme jindy.
No, ty jsi mi připomněl, že když jsme tenkrát spolu byli v Senegalu, tak jsme tam byli na večeři s tím českým velvyslancem a ten říkal, jak je obrovský přetlak žádosti o víza, o schengenská víza, že všichni uvádějí, že jsou fotbalisti. Tak jak říkal, že na dvorku té ambasády nechal udělat branku a sám jako kopal a ten, kdo to nechytil, tak ten neměl možnost žádat vůbec. No, ale to je hodně zajímavý systém vlastně, že není způsob, jak je legálně jako ty lidi vracet, jo, to je hodně zvláštní. Pojďme na tvůj 3D tisk. Jo, tvůj projekt 3D tisku v Gambii, kde to začalo, ta myšlenka? Jak vůbec jsi na to přišel? No, já jsem přišel do Gambie v roce 2017 s projektem Kola pro Afriku. Kola pro Afriku je v podstatě česká neziskovka, která poskytuje školám kola. Protože vlastně hlavně ve vnitrozemí tady v Gambii není žádný způsob dopravy a některé děti musí chodit 5 až 10 kilometrů denně tam a denně zpátky, aby se vůbec mohli dostat do školy a zpátky. Jo. Takže s tímto projektem já jsem do Gambie přišel a nějakým způsobem jsem tady fungoval asi rok a půl a za ten rok a půl jsem jakoby tak nějak pochopil dvě věci. První věc je ta, že Gambie je strašně závislá na importu. Importu úplně všeho. Jo. Tady se prakticky nic nevyrábí. Jo. A kromě nějakých prostě zemědělských produktů a tak dále, a tak dále. Jo. A druhá věc je ta, že v podstatě teďka mluvím o roce 2018-19 například, je doba, kdy do Gambie přichází technologie, které třeba my už v Evropě máme a adaptují se v podstatě na ten gambijský, případně západoafrický trh. Jo. A teďka mluvím třeba o technologiích jako různé formy robotika, různé formy IoT, různé formy v podstatě softwarových aplikací, jako aplikace na dodávku jídla a podobně. Jo. A tato technologie tady v podstatě teďka přichází. A protože já jsem byl vždycky takový kutil, a tak jsem si říkal, koupím si 3D tiskárnu, tak prostě ze srandy a zkusím, co by šlo třeba vyrábět, co by nešlo vyrábět a tak dále. Zkusím třeba vyrábět nějaké nářadí třeba pro ty cyklomechaniky, jestli to půjde a tak dále. No, tak jsem si koupil tiskárnu, tak si by tady dovést, složil a začali jsme tisknout. No. Tak jsme začali objevovat v podstatě různé sektory a identifikovali jsme tři takové hlavní sektory, což je takové vzdělávání, třeba tvorba pomůcek pro zrakově postižené. Další sektor je například zdravotnictví, ortopedické různé řešení, ventily, různé náhradní díly pro zařízení a tak dále. No a další věc je podpora místních výrobců a podnikatelů. Jo? To znamená například formy pro výrobce mídla. Uvedu jenom jeden příklad. No a pak začal COVID v podstatě a nás si tenkrát pozvalo k sobě biomedicínská laboratoř největšího lékařského výzkumného zařízení, pokud se nepletu, v západní Africe. Je to MRC Unit de Gambia. A oni v podstatě zpozorovali, že 3D tisk globálně poskytuje různá lokální řešení v době začátku pandemie. V Česku se například tiskly štíty ve velkém, různé ventily se vynalezaly a podobně. A oni v podstatě tenkrát nám poskytli zázemí a na tu dobu docela jakoby velký kontrakt na vývoj právě různých zařízení v Gambii, ať dokážeme v podstatě v Gambii nějakým způsobem začátek té pandemie překonat. Protože dostat tady třeba hloupý ventil trvalo třeba 6 měsíců z důvodu různých embark a podobně. To znamená, my když jsme se ho dokázali vyrobit do nějaké míry tady za den, za dva, tak je to prostě strašná pomoc a může to potenciálně pomoci některým pacientům. No a tak jsme ještě dělat 3D tisk, později jsme uzavřeli partnerství s řadou institucí, našimi klíčovými partnery jsou například Mezinárodní obchodní centrum, rozvojový projekt Spojených národů, program Spojených národů, se kterými spolupracujeme a budujeme v podstatě ten ekosystém jako lokální výroby všeho možného. Jak je to se zaměstnancema, co máš? Velká část Gambijců je zaměstnána v státním sektoru. Tak si za dva týdny služební cesty můžou vydělat 50 tisíc korun. Ne. Já ti řeknu jeden příběh. Tady v Gambii jsem úplatek dal za 4 roky jednou v životě. A tak jsme na stanici a tam dal prostě jeho jakoby šéf. Jo, a ten šéf říkal, nechci si to přece jenom rozmyslet. Jakou největší blbost chtěl někdo vytisknout?
hele, jako v pohodě, ale přines mi od policie v podstatě oficiální dopis, že to můžeme udělat a potom mi to vytiskneme, no, to už se neukázal, no. Myslím si, že kulturně ta země úplně není připravena na to tady otevřít sex shop. Když se tě ptám naprosto otevřeně, má cenu pomáhat Africe? Jsou tady samozřejmě procesy, které se mohou řídit islámským právem. Jednou za čas tady naběhne protidrogová jednotka, pozavírá pár kluků z ulice. Co to znamená kunda? Já jsem čekal, že se na to zeptáš, jako někde na začátku, ty jsi to snovával na konec, jo?